takhle zeptal. Jak, no jo. Jaký máte dojem z toho rozhovoru? Tak teď jsme ho skončili před pár minutami. Ano. Jaký máte dojem z rozhovoru? Já nevím. Já si teprve proberu asi tak za půl hodinky ze všeho. Ale ten dojem byl příjemný, protože jste tam byl vy. Jo, děkuju. Měl jsem se o koho opřít prostě, no. Děkuju. A jak jste říkal, hlavně přijít, jak jste říkal to heslo, přijít? Důležitý je přijít a odejít, mezi tím se něco stane. No, tak to se přesně stalo, díky moc za ten zážitek. Já děkuju taky. A díky za krásnou básničku v rozhovoru a určitě si puste tady na Inovace republiky. Jo, podívám se schválně. Zdravím.